Pavla Charvátová, Pavel Zuna a televizní noviny v 19.30. Bláznivá komedie Slunce, seno a pár facek ve 20 hodin. Řetěz leteckých havárií řeší expertka FBI ve filmu Sabotáž 2020. Smrt policejního informátora vyšetřuje Správná dvojka 23.45. Filmová zábava i napětí dnes večer na Nově. Jak Jan Lucemburský se Jan odvážně se zbytky zraku pustí do boje a pak přijde v velké drama, kde? A přece v úterním pořadu jeden proti stu. Na Nově. Na počátku bylo slovo, v tomto případě zprosté. Strčil do mě. A jak do mě strčil, já jsem odlít a on udělal krok dopředu a pro mě to byl impuls se bránit takovou. Pak už si pamatuje jenom, jak leží v kaluži krv. Samozřejmě mám ten pocit, jak ze mě tekla ta krev, že jsem měl mokrý celý triko, vlastně záda z té hlavy mi asi teklo nejvíc. Choval se jako arrogantní rozmazlená hvězda, anebo se stal obětí zákeřného útoku. Tomáš Savka na vlastní oči. Zavedeme vás na severozápadní část Pyrenejského poloostrova, kterou omývá Atlantický oceán, do nejzelenější části plodného Španělska. Podívejte se do Galície, do míst, kde končí jedna z nejslavnějších poutních cest a navštivte starobylé vesnice a kláštery. S novou cestománií v úterý večer na Nově. Hlasujte v anketě ANO a zvolte nejoblíbenější ženu, nejoblíbenějšího muže a nejoblíbenější pořad roku televize Nova. Můžete vyhrát automobil v hodnotě 500 000. Členové klubu diváků TV Nova navíc hrají o zájezdy v téže hodnotě. Hlasujte až do 31. ledna 2005 pomocí kupónů v časopise ANO nebo posílejte SMSky na číslo 900 0606. Příjmení pište bez háčků a bez čárek. Více informací najdete v časopise ANO. Zasílejte SMSky na číslo 900 0606. Hlasujte i prostřednictvím kupónů v časopise ANO. Více informací najdete na www.ano.nova.cz.